Čau lidi, tady Vláděta z Ultrašovada. V dnešním videu si zahrajeme hru, kde budeme tedy pouštět naše Pokémony. Takže máme den 14. Tak, máme tohohle robota, dáme mu tady tohodle a velkýho hada. Toho robota, který ho teď zabil ten štír, tak to už jsme minule měli. Akorát pak jsme si ho omylem dali pryč. Stejně pro nás nebylo to. Takže my to skipneme tohle. Nebude to dělat. Tak, počkáme, tohle dáme pryč. Tak, jdeme sem. Spawnujeme velkého hada, ten je zvládne sám. Tak, máme 14. den komplet. Tak. Máme pak dostat nějakého Pokémona, nevím jakýho. Dobře, dáme mu tady štíra. Aha. Dobře, no. Tohle štíra jsme minule měli dostat. Akorát místo toho jsme si vylepšili, protože jsme si... OK. To už tady dáme asi 3 Pokémony. Nebo 2, zkusíme 2. Ale já bych asi dal i tohodle. Nám zavřel had, ale... Dobrý. Tak, trošku jsme si to zahráli teda. Ale to bude asi nějaký silný Pokémon. Tak, máme tady rovnou 2. Tak 3. Máme novýho Pokémona. Yes. Yes, come on, yes. Víte co, vždycky si budeme šetřit těma penízema, aby jsme mohli vždycky si koupit Pokébaly, do který je pak dáme. OK, dáme tady tohodle. Jinak když nám zavřou všechny Pokémony, tak prej už je nemůžeme využít. No tak my už máme jenom jednoho. A to přežije. Jinak můžeme mít i jeho klonák, že mi to hnedka pak, když je ušetří. Tak. Tak je pravda, že vždycky to... Zemřel, kámo. Ale místo toho ho dáme takhle. Tohle je totiž to, že ho vždycky máte zabít. Jo, je to slon, prostě já to poznám. Jinak. Upgradenej si tohodle. Tak upgradeneme. Dobře.
Máme ho trošku upgradelý. Můžu si přidat Pokéball, ale já už to nebudu dělat, protože máme málo coinů. OK, to je tam ten červený malej. Zkusíme tohle. Dáme i tohle. Kráso. Já si zabil prvního Pokémona, já se to říkal. No, dostali jsme dobře coiny. No, ale došel nám jeden. Aha, to byl... Tak, jo, je to Sony, to je teď poznat. Dobrý. Tak jdeme bojovat proti tomuhle tomu. Doufám, že nevyhrajem. Tak. Ty kráso. Oh no. Hada. Hade, pojď do něj. Já to slyším tu píseň. Joha. Ne? Oni ty dva bossové se zabili navzájem. Jinak přišli jsme na jednoho Pokémona. Nevím proč, ale to se nesahuju. Tak. Kolik mi to spawneš? Tohle hada se zrovna potřeboval, tak dáme tohohle pavu. Tady je nějaká kočka prostě. Je tady pobíhá Eevee. No. Tak, za chvilku bude končit video. Štír pomůže. Může zabil. Jinak dobrý, no, tak jsme to dali. Já už myslím, že by to bylo vše pro tohle video. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak zatím čus.